že to vozidlo je opravdu ubité. My jsme ani netušili, že tu sezonu motorsportu a konkrétně automobilového slalomu budeme začínat tady ve Zlíně, což se právě teďka stalo, a jsme velmi rádi za to, že se uvolnili opatření a jsou povoleny akce z diváky do 500 lidí, což tahle ta akce automobilového slalomu jako takový právě splňuje. Máme tady dezinfekce, takže i diváci, i jezdci, spolujezdci v servisní zóně samozřejmě se mohou dezinfikovat, nebo spíš musí. Co se týká těch roušek, tak teď už se to uvolňuje, takže i venku, když jsme, tak v podstatě tu roušku nosit nemusíme, pokud nejsme v uzavřených prostorech, a u těch automobilových sportů je to teďka venku všechno. Takže není to tak nebezpečné, tak očekávám, že se to uvolní i pro jiné automobilové závody. Automobilový slalom je snad jediná disciplína, kde se může svést úplně normální člověk s normálním vozem, stačí k tomu běžná motoristická helma. Bylo to skvělý, bylo to perfektní. Everything okay, I think it was good. Dobrý adrenalin. Baví mě porážet chlapy.